Mapa poskytuje vizuální přehled celé farmy. Můžeme si zobrazit geometrie parcel, půdní bloky z Elpisu, vodní toky a další pomocné vrstvy. Jednotlivé parcely jsou barevně označené podle plodiny, které jsou na nich aktuálně zaseté. Pomocí editačních nástrojů spojit parcely rozdělit parcelu a rozdělit parcelu přes buffer, jednoduše připravíme díly půdních bloků na nový osevní postup. Dříve než se pustíme do samotného dělení parcel, můžeme použít nástroj měření délky a plochy k úvahám nad novým uspořádáním parcel v půdním bloku. Nástroj spustíme kliknutím na ikonu pravítka v pravém horním rohu zvolíme oblast zájmu a kurzorem myši předáváme jednotlivé body, například po obvodu nově zvažované parcely. Kreslení ukončíme dvouklikem. Po ukončení se zobrazí informace o obvodu a ploše vzniklého polygonu. A teď už k samotnému dělení parcel. Spustíme nástroj rozdělit parcelu a zvolíme z nabídky aktuálně neosetých parcel. Hranici kreslíme s přesahem a využijeme možnost definovat více záchytných bodů. Zákres hranice řezu ukončíme tradičně dvouklikem. Zvolíme datum, od kdy má rozdělení parcel vejít v platnost a celou akci ukončíme tlačítkem Rozdělit. Nově vzniklé parcely můžeme dále dělit nebo znovu spojit. Každou parcelu lze pojmenovat a podle názvu ji také jednoduše vyhledáme na mapě. Kliknutím na detail zobrazíme úplné informace o parcele. Na mapě máme také k dispozici funkci počasí. Kromě aktuálního počasí v dané lokalitě obsahuje také přesnou předpověď na den, dále předpověď na týden a srážkový radar. Radar není na rozdíl od obdobných služeb omezen hranicí ČR, můžeme tak sledovat postupující frontu s dostatečným předstihem.